tady nikdo neřešil, jestli se musí ohlásit telefonicky nebo ne. Prostě zazvonil, tady z toho okénka vykoukl někdo z rodiny, no a buď ho pustil dál, nebo ho nepustil dál. A to všechno filmovali STBáci naproti, protože tam měli celou řadu místností, kde měli kamery a odtamtud filmovali i pošťáka. Stačí skromná věž a skromná výška nad skromným městečkem a člověk vidí i tragédie, i trilogie.